Vánoční koledy, nastrojený stromeček a hlavně spousta dárků. Tak opět vypadala třetí adventní sobota v Příbramském divadle. Bez ohledu na to, že sníh za okny ještě padat nezačal, ve všech sálech i foaje to zavonilo cukrovým, praženými mandlemi nebo jehličím. Sice o pár dnů dřív, než přikazuje kalendář, ale přesto přesně po roce ovládla Příbramské divadlo nefalšovaná štědrovečerní atmosféra spojená s velkou nadílkou. Vánoce jsou o dětech a když vidíte, jak ty nevědí, co si mají vzít, co by chtěli nejradši, jak jim svítí ty očička, tak to se nám to úsilí vrací. Prozradíš, co si odneseš za dáreček? Panenku Elzu. Než se však příbramští kluci a slečny mohli vydat ke stromečku, museli se Sněhulákovi a jeho družině prokázat i splněním alespoň 4 úkolů v některé z tvůrčích dílen. Všechno je to zaměřené na Vánoce, na advent, takže děti si tady mohou vyrobit svícinky, svíčky, vyrábí si ozdoby z různých materiálů a tak dále, zdobí perničky. Máme tady spousta doprovodných akcí, výstavu Betlému, velký jarmark, který si užije i dospělí, teda protože já tam vždycky nějaký dáreček koupím. Máme tady i takový salon parádivý kosmetický, nejen pro děti, kde se jim nalakují nehty, vánočně se jim nalakují nehty, třpitkové tetování, ale je tady i kosmetičky pro maminky, takže kosmetičky krásné. Maminky nalíčí. Co se vám líbí tady nejvíc? Že ta holka si to užije a může tady si sama vyrábět věci a malovat a tak. A ta atmosféra je krásná. Je to úžasný, je to perfektní. Jsme tady první rok a moc se nám tady líbí. Prozradíš mi, co tady vyrábíš? Anděla. Myslím, že dětem se bude nejvíc líbit zdobení perníčku. Malá si to užívá, hlavně se líbí tady hodně dětí a i ty dárky jsou krásné. Líbí se mi to moc. Viděla jsi nějakou pohádku? V kině se mi líbilo nejvíc. Odneseš si dneska nějaký dárek? Odnesu. Samozřejmě nechyběly ani typické vánoční zvyky. Třeba roztavené olovo pro ty, kteří chtěli poodhalit závoj budoucnosti, nebo živá hudba pro ty, kteří si chtěli zaspívat koledy s příbramskou skupinou KMČ. A co by byly Vánoce bez pohádek? Hráli se v kině i v obou divadelních sálech. Vánoce a konec roku bývají dobou přání. Co vy osobně byste přál divadlu do toho dalšího roku? Co bych přál? Já bych přál, aby těch diváků přišlo ještě víc, než přišlo. Aby ty hry byly ještě hezčí, než jsou. A aby hlavně ten divák, který sem přichází a odchází, tak aby byl spokojený. Aby tady dokázal zapomenout na chvíli na to, co má kolem sebe. Ať si popláče nebo zasměje, dostal se trošku z té reality, která není vždycky taková hezká. A hlavně u toho dětského diváka, aby mu to rozvinělo fantazii. Pohádkový den plný kouzel a splněných přání rozářil oči víc než tisícovce dětí i jejich dospělejšího doprovodu. I když ruku na srdce, o Vánocích se i mnozí dospělí nechávají tak trochu unést na křídlech fantazie. Právě té fantazie, bez které by ani divadlo nebylo tím, čím právě je.